Vrchoslavská ulice v Novosedlicích zažívá rušný rok. Od března tu pracovali plynaři, teď o prázdninách je vystřídala firma, která se pustila do výměny starého vodovodu a kanalizace. Kusy vodovodů jednotlivé části pocházejí z roku 1934 až do roku 1983. Z důvodu poruchovosti a zdeformování vodovodu a kanalizace se přistoupilo ke komplexní rekonstrukci vodovodu v délce 426 metrů a kanalizace v délce 477 metrů. Nový vodovod a kanalizace povedou ve stávající trase. Během oprav mají domácnosti kolem Vrchoslavské zajištěnou pitnou vodu z provizorního povrchového vodovodu. Rozsáhlá rekonstrukce znamená uzavírku ulice a tedy komplikaci pro řidiče. Ti musí volit objízdné trasy. Osobní auta staveniště objedou ulicemi Třešňová, Josefská, Dráhenská, Komenského, Bystřická a Kostelní. Vozidla nad 3,5 tuny musí ulicí Kostelní, Míru, Novosedlickou, Nákladní, Rígrovou, Stanovou, Zemskou a Kapitána Jaroše. Kromě řidičů musí být trpěliví i místní. Ten život v obci tím samozřejmě bude poznamenaný hodně. Žijou tam naše občané, žije tam spoustu lidí, spoustu rodin. Máme tam základní školu v té ulici, je tam školní jídelna, školní družina. To znamená omezení nejenom toho průjezdu, ale i samotného parkování. Parkovací místa tak musí hledat v okolních ulicích. Investorem stavby je Severočeská vodárenská společnost. Stavba by měla být dokončena do konce tohoto roku a její cena je 13,5 milionu korun. Místní i vedení obce věří, že po rekonstrukci ustanou havárie na vodovodním řadu a tím spojené odstávky pitné vody.